Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto, my tu teďka fotíme na Invecto. Na Invecto jsou potřeba dvě základní věci. Úžasná slečna, v tomhle případě tady mám nejpěknější dívku českého internetu pro rok 2013 a broušený drahokam. V tomto případě broušený drahokam nemám, ale mám tady nádherný perly a vlastně drahokam tu je. Tady to červené, to je almandin, to je pyrop. Já české granáty mám moc rád, budeme z toho dělat projekt Invecto, jinak tady tenhle šperk vyrobila Martina Benediktová. Martino, ahoj. Vypadá to hodně pěkně. A ještě prádýlko, protože já si na prádýlko hodně potrpím, já se teďka omlouvám, ale prostě paráda, je to něco úžasného fotit takovýhle pěkný babi. Lidi, tak se mějte a čus.